Půjdu do třetí třídy. V únoru jsme se vlastně spojili, protože jsem byla už bezradná, tak jsem hledala všude možně a takhle jsme se teda spojili a domluvili jsme se vlastně spolu. Máme pořadníka, ten je vždycky plný tady v Olomouci, na Prostějovsku, na Přerovsku. Když nám volala klientka, bylo to v průběhu školního roku, tak jsme mysleli, že ji nebudeme moc zařadit až od toho dalšího roku, protože bylo plno, nakonec se klienti stěhovali, tak to šlo nějak udělat. Učíme se starostkou matiku, češtinu a prvouku. Moje agenda je hlavně služba podpora vzdělávání, kde vlastně se staráme o doučování, ale není to všechno, co ta služba znamená. Jde o to, aby vlastně byly překonané nějaké bariéry, které můžou být. Nadace jsem poprosila o to, aby prostě bylo doučování přes léto. Samozřejmě měsíc jsem dala pauzu ze školy, ale ten měsíc prostě, protože Karolinka nepozná dostovky počítání. Tak proto jsem byla ráda, aby byla připravená, protože potřebuji, aby pochopila do té stovky, protože budou mít větší, jo, do tisícovky a to už myslím, že by to možná nemusela zvládnout. Cílem obecně je většinou taky nejenom jako dohnat látku, ale zlepšit ten vztah dítěte s tou školou, protože dítě, který je ve stresu, bojí se, nemá žádnou vlastně nikdy pozitivní zpětnou vazbu ve škole, tak se prostě nic nenaučí. Jsou děti, které to mají těžší než jiný a když si koupíte skutečný dárek, tak jim můžete pomoct, aby to tak těžký třeba nemuseli mít.